Láska Petra a Lucie. Lucie, tak se neznám. Dostává první trhliny. Hvězdy jsou docela hezký koníček. Odvolej to! Auto bolí! Díky čemuž se rodí... Ideální kluk musí být prostě ideální, to je jasný, ne? To docela hezký. Milostný trojúhelník. Prohlás si sásku, kamaráde. Primářův mazlík se nám hodí za láskova. A byl jenom premiér tak. Až jsi na návštěvu. Tady si sedni a udělej si pódium. Zkoušky z dospělosti. V sobotu ve 13 hodin na Joy Family.